závěru té dvoudenní konference s názvem Lepne domů 2016 věnoval se obnově technických zařízení budov. Já doufám a věřím, že to pro vás bylo zajímavé, minimálně inspirativní, že jste se dozvěděli nové informace a že možná o určitých tématech budete rádi diskutovat dále. Těch konferencí na podobná témata bude mnoho, bude jich několik, věřím, že pan Němec už vám třeba za chvíli také řekne víc a já bych vás tímto ještě chtěla pozvat na společný oběd, abychom to zakončili nejen sladce, ale abychom načerpali i další energii do dalšího zbytku dne. Já vám děkuji za pozornost a teď tedy ještě závěrečné slovo v podání pana Petra Němce ze spolku Pro náš dům. Na závěr poděkování. Prvně poděkuji vám, že tady jste. Proč? Protože, jak jsem říkal, pracujete s lidmi, a i díky vám, dominantně díky vám, ty domy jsou v takovém technickém stavu, jaké jsou. A věřte mi, že tady v Čechách, ale i na Slovensku, jsme úplně někde jinde, než jsou zbývající post republiky. Jsme hodně daleko, ale to nás zavazuje k tomu, abychom šli dál, protože je to nekonečný příběh. Je to nekonečný příběh, který nikdy neskončí, tak jako život. Čili nemyslíme si, že zateplíme, vyměníme rozvody, budeme mít nový výtah, novou střechu, opět půjdeme zateplovat, kdybych to měl přehnat. Ale je to možná dobře, protože on to patří do té spirály života, která jde neustále dopředu. V tuhle chvíli bych chtěl poděkovat vám. Moc krát děkuji, protože opravdu byla jste báječná. Na to, že se přiznám, že naši paní moderátorku jsem vybral u zubaře přes internet, přes tento telefon, tak v podstatě fantasticky, já moc krát děkuji. A dovolím si malou drobnou kytičku. Já vám také moc děkuji, protože pro mě to bylo zajímavé i z toho důvodu, že sama, jak už jsem říkala, celý život bydlím v paneláku, takže jsem se dozvěděla spoustu zajímavých věcí. Mimochodem včera jsem přišla domů a už jsem začala objednávat krystaly a křemen, jste mi doporučoval, že jo, do vody, abych nepřevařovala vodu a objednávala jsem další odvětrávací systémy, takže minimálně pro mě to bylo velmi zajímavé, možná i vy budete mít stejný pocit, takže já vám také děkuji, že jste mi věnovali pozornost. Já bych také poprosil, kdyby za mnou mohli přijít zástupci společnosti Rehau a Česká pojišťovna, protože i těmto dvouma vidím, že už je tady jenom Česká pojišťovna. Já bych poprosil pana docenta, protože vím, že vy s Rehau relativně spolupracujete, tak toho využiji jako zástupce této společnosti, jestli se nebudete zlobit. Abych i těmto dvou subjektům poděkoval, já jsem děkoval už i společnosti Termona, ale bohužel se museli omluvit. Takže z tohoto pohledu patří dík i vám, ale samozřejmě všem našim partnerům, kteří nám pomohli profinancovat tuhle akci, protože věřte, nevěřte, je to hrozný velký peněz. Abychom se mohli sejít, abychom mohli předávat tyto informace, abychom se mohli trochu pomalit. Takže velké díky, moc krát děkuji, bez vás by to nešlo. Moc krát díky. Moc krát děkuji. Vy jste ty odborníci, dobře. Proboha, co s tím budu dělat? Já jsem nehal a snažím se spolupracovat se všema, takže to, že to je hodně po vám. Tak pak, jo, děkuju. No a v tuhle chvíli si dovolím ještě sem zavolat své kolegy. Prosím, pane inženýr Hraničku, Vláďo, prosím tě, pojď za námi. Poprosím Martinu Weberovou, poprosím Elišku Frankovou, poprosím Míšu Němcovou. Prosím vás, já poprosím o pouzdřivý potlesk. Bez nich by to fakt nešlo. Neříkej mi, že nevíš, co s tím budeš dělat.
Vidíme tady ještě v podstatě tři květy, to jsou pro tři, kteří se již nemohli zúčastnit, já je předám průběhu dnešního odpoledního zítřka. A tím pádem si dovolím v podstatě ukončit oficiální naše setkání, naší konferenci, ale věřte mě, tohle fakt není konec. Je to další začátek mnoha začátků, které v podstatě každý den řešíme, který každý den získáváme, který prožíváme. Protože již nyní si můžete do svých diářů napsat 25. ne 24. a 25. Fakt 25, 26, kolega mě opravil, to je moje druhá hlava. 25. a 26.9.2017 proběhne konference Tepny domů 2017. Pokud byste chtěli vědět více, sledujte naše webové stránky, protože v červnu by měla proběhnout konference, která se bude zabývat cíleně na problematiku vody jako takové, vody ve městech, abychom ji měli zdravou, ale aby zůstávala, neodtíkala, abychom začali bojovat proti klimatickým změnám. Je to úplná novinka, že tady vůbec nebylo. Bude všechno naší webovka a budeme informovat. No a tím jsme úplně závěrečili. Já vám přeji to, co je možná těžce splnitelné. Jo, připomínám dotazníčky, ano, děkuji, účastníci našich akcí naznačují, že se nepřipomněl, čili připomínám dotazníčky. K tomu ještě technicky, my vám pošleme elektronické dotazníky, protože tady je velké množství zástupců, které spravují větší množství domů. Bylo by od nás neseriózně chtít po vás nějaké informace ohledně toho dalšího rozvoje a podobně. Čili to vám kolega naposílá během zhruba týdne a poprosíme, kdybyste je mohli v klidu svých kanceláří vyplnit. No a teď konečně to přání. Já vám přeji, abyste měli okolo sebe co nejvíc rozumných lidí. A nyní můžeme jít na oběd. Dobrou chuť a nashledanou.